Motiv vraždy. Dnešní první příběh nás zavede do rakouského Kitzbühelu. Pokud patříte mezi vášnivé lyžaře, pak určitě znáte tohle malebné luxusní městečko. Je 6. říjen 2019 časné ráno, něco kolem 17:30. Rakouský Kitzbühel se pomalu probouzí do volné neděle a nikdo z obyvatel zatím netuší, že už nikdy neuvidí, že už nikdy nepotká 5 svých sousedů, protože za zdmi jednoho z rodinných domů se právě odehrála strašná tragédie, která otřese celým Rakouskem. Hrůzný příběh se začal psát v sobotu večer 5. října, kde v jedné z místních hospod 25-letý zedník jménem Andras potkává svou bývalou přítelkyni 19-letou úřednici Nadin. Ta sedí v restauraci s novým přítelem, profesionálním hokejistou, 24-letým Florianem. Pokud si to dobře pamatuju, pak Florian byl brankář a chytal za rakouský Linz. Jsou to právě 2 měsíce, co se krásná Nadin po delší známosti rozešla s Andrásem a tento stále nevstřebal. V restauraci tak dochází k prudké výměně názorů. Videozáznamy ukazují, jak András hrubě přitáhl Nadin k sobě a ta ho odmítla. Podle hostů se situace po nějaké chvíli uklidnila, aniž by personál musel volat policii. Nadin s novým přítelem odchází do domu svých rodičů. Situace se možná uklidnila v restauraci, možná ještě Nadin s Florianem probírala cestou domů, ale určitě se neuklidnila v hlavě Andrease, zhrzeného a poníženého exmilence. Ten ve 16:00 v neděli ráno, ještě posílen alkoholem, stojí u domovních dveří své ex-přítelkyně. Když ho Nadin otec Rupert odmítl pustit dovnitř, Andreas odešel. Ale jen proto, aby si došel do bytu svého bratra, který byl zrovna mimo město, a z jeho trezoru vzal zbraň Walter, 2 zásobníky, baseballovou pálku a nůž. Za pár minut je zpátky. Motiv vraždy.